1618. Byla to náboženská válka, katolíci proti protestantům. Ale v jejich neúprosné snaze o získání moci si představitelé obou stran měnili své náboženské zákony, jak se jim hodilo. A ve jménu víry drancovali Evropu. Poslední údolí. Hlavní roli českého znění Jiří Švarc a Jan Šťastný. Dále účinkují Miloslav Študent, Zdeněk Hess, Dalibor Gondík, Roman Hájek, Libor Kodat, Filip Švarc, Ludvík Král, Veronika Jeníková, Miriam Kantorková, Pavla Křemenová, Lucie Kožinová a Marek Valenta. Překlad Marie Kroftová. Zvuk Luděk Polivka. Úprava a režie českého znění Marek Tomažič. Pryč! Nechceme tu žebráky! Ale já nejsem žebrák. Zaplatím vám za jídlo. Tak mi dej nářadí. Nové koně, rozumíš? Nechme syny vstát z mrtvých, nebo zastat tuhle prokletou válku. Jdi pryč, nebo tě vyhodíme. Budu pracovat. Nebo psát dopisy. Nebo vyprávět o místech, která jsem viděl. Chci jen trochu jídla. Nevidíš, že hladovíme? Jdi pryč! Žít nebo zemřít, to je jedno. Ježíš nás opustil. Jdi pryč!
Kriste, pane, pohleduj za nás. To chytím. No, but...
jsou všichni? Já nevím. Přišel jsem sám. Ani duše, kapitáne, kromě toho bastarda. Kde máš přátelé? A kde jsou ti ostatní? Probuď ho. Já nevím. Přišel jsem sem sám dneska ráno. Předtím jsem tu nikdy nebyl. Tak mluv. Ztratil jsem trpělivost před 12 lety. Já vám říkám pravdu, kapitáne. Nesmlouvej se mnou. Můžu tebe i vesnici rozmáčknout. A o tom s vámi chci mluvit. Vlezte do všech domů. Shromážděte všechno do té stodoly. Ale nic do vašich sedel. Shromáždíme venkovany a všechno zapálíme. Jasně! Korský? Jdeme za tebou! Tamhle. Ty jdeš se mnou. Nesnáším tajemství. No, tak pojď také, Korský. Nože? Hlad je v celém Německu. Teď ještě morová nákaza. A bude zima. Viděl jste někdy bohatší údolí? Tady odpovídáš ty. Když jim všechno vezmete, budou hladovět. Unavuješ mě tak k věci. No právě, kapitáne. Vemte všechno jídlo k vaší armádě a skončí to v tisících žaludcích. Proč plýtvat? Zima je zde. Obsaďte údolí. Co? Zimujte tu. A vy tady přežijete. Nikdy nedostanete podobnou šanci. Chcete snad, abychom dezertovali? Co? Voják nemá budoucnost ani minulost. A jídlo zajišťuje přítomnost. Ty moc mluvíš. A ne jako zdejší. Tak kdo jsi? Snad kněz? Nevím, na čí straně stojíte. Ale polovině vašich mužů je to jedno. Co s těmi, kterým ne? Zbavte se jich. Dobré nápady jsou dnes vzácné. Vzácné. Jsi kněz na útěku? Ne, učitel. Jméno? Fogel. A vy? Kapitán. Odkud jsi? Odnikud a odevšad, kapitáne. Ano. Já už jsem skoro zapomněl, kde jsem se narodil. Máš horečku? Ne, to nic není. A neříkal jsi zbavit se jich? Ano, ale to bylo unáhlené. A čisté. Před chvílí živý a teď mrtvý. Vy filozofové jste tak pokrytečtí. Já dělám pouze, co je potřeba. Nic víc. Když je potřeba zabít, udělám to. Bez svědomí. No, tak co? Ty, děťátko boží. Místní nenávidí vojáky. Kapitáne, já nejsem ani voják, ani venkovan. Mohl bych k ním mluvit, jako mluvím s vámi. Rozumíte? Můžu pomoct. Budu užitečný. Dám ti 2 dny, abys to dokázal.
No, žádné rabování. Ne. Do jara to tu všechno. Vyjíme a vypijem. Jaro. Budem jíst, armáda hladoví. Bože, dal bych život za klidnou zimu. Dobré jídlo, ženské a bez mordů. Jo. Kde je Korský? A kde jinde by byl, než na stráži. My našli údolí, ostatní můžou také, naši nebo jiní. To je pravda, kapitáne. A co naše ženy? Jo, mám manželku a rodinu. A co armáda a zásobovací vozy? Poslouchejte, Hansene. Tam, kde je spousta jídla, tam je spousta ženských. Nebo snad ne? A nejsou jedna jako druhá. Celý rok jsme vyhrávali. Kolik nám zaplatí, co? Ani ne zatracený penny. Zůstaňme tady, je to dobrý údolí, že jo? Já říkám, zavání to džáblem. Ty smrdíš džáblem. Co to říkáš? Hejzle! Nech to! Nebuď steklej. A co jinýho by to mohlo být? Co? Možná jsme vedeni do zaslíbené země, že jo? No. Souhlas. Jo! Ne! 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 Já chci slyšet, co říká Korský. Ten ví, co je správný. Grafe? Vem ho ke Korskýmu. Ano, kapitáne. Jdeme. Pohyb! Opatrní při obcházení kolem. Obsazení musí být dokonalé. Žádné zabíjení. Ale co tamto, kapitáne? To nic. Nesahat. Vždyť pálíme všechny kostely. To chcete? Teď změníme naše pravidla. Katolíci nebo protestanti, to je to samé. Ale tentokrát musí být výjimka. Tento kostel nezboříme. Jasné? Ale smrdí to ďáblem! Vždyť je to ďáblovo hnízdo! Ať schoří! Dobré, zastav toho! Stůj! No tak, zastav se! Jdi pryč. Budeš s Šucem a Korským. O, Kriste! Pomoz mi porazit mé nepřátelé! Batisty, kostel zůstane. Antikriste! Jsi ďábel! Naše víra je pravá, protestantský kacíři. Rouhači! Smrt Antikristovi! Smiřte se se svým bohem. Milost! Kapitáne! Milost. První pravidlo. To zní žádné náboženské hádky. Kdo ho poruší, je mrtvý muž. Kapitáne, udělejte tu výjimku. Jistě, nechte ho stát, ale nechte protestanty postavit jiný. Prosím. Jo, buďte milostiví. Necháme ho porušit pravidla a do západu jsme mrtví. Všichni jste přísahali prodat své schopnosti vítězi, nehledě na náboženství. Protestanti si tedy mohou stavět. Bornezi, Garezi, tupci, a teď ho spalte. Nechceme tu mor.
utíkej. Běž. Ano. Jděte domů. Jděte domů, jděte. Žádné zabíjení. Kdo z vás promluví? Kdo? Tak ty. Fakt Gruber. Gruber? Kdo je Gruber? Měl by to být Gruber. Gruber? Kde je? Kapitáne, ať mě k němu zavede. Já s ním pro vás promluvím. Chcete? A pak se vrátíš, jo? Jako ovce. Do hodiny. Pak za ním půjdeš, Hansene. Ty a Pirelli. Ty! Vezmi ho ke Grubrovi. A všichni... Všichni můžou jít domů. Teď jste v bezpečí. A proč nás nezabijete hned? Tak co? Co? Jsi mladý a nedočkavý. Tak jen počkej, až na tebe dojde řada. Jak se jmenuješ? Erika Thorfieldová. Kdo je tvůj manžel? Věříte mu? Nevěřím nikomu. Já jsem Fogel. Přicházím od kapitána. Kapitán mě nechal jít s ním. Je jich asi 20. To počká. Tak co, bolí vás v krku? V hrudi? Nemůžete polikat? Mám mor. Kapitán prý ochrání vaši vesnici před jinými vojáky pod podmínkou, že mu zajistíte slušné ubytování na zimu. Slíbil... Moc Ježíše Krista a paní ostatku svatých nás ochrání. Nepotřebujeme tu žádné vojáky. Kapitán je spravedlivý. Přijmete-li, nic neukradnou a vašim ženám se taky nic nestane, ale když odmítnete, vaše údolí zemře. Tak dost. Když kapitán udrží kázeň, souhlasím. Co se změnilo, že je chceme? Vojáci jsou tady, otče. To je ta změna. Svatá pana se jich zbaví. Proboha, otče. Proboha. Je nakažený? Já mám mor. Myslíte, že byste tu s námi byl, kdybyste ho měl? Jistě. Ochrnul jste. Ale klid. Napijte se ještě, to vám pomůže. Měl jsem hrozné sny. Mluvil jste ze spaní. Nejspíš se svatým otcem nebo s Bohem. Zdálo se mi, že jsem mrtev.
To byste byl, nebýt mé matky a Eriky. Víte, starali se o vás dva dny. Jsem vám vděčný. Díky. Vaše špinavé oblečení vypereme. Proč jste tak hodní? Myslíme si, že za to stojíte. Díky. Vesnice je v míru? Ne! Jsme boží vojáci. Bereme, co chceme, a s ostatním k čertu. To je, co jsme vždycky dělali. No jistě, já si myslím to samý. Příště budeš-li mi odporovat. Vytrhnu ti jazyk. Trest za znásilnění bude kastrace. A za krádež? Co si přejete, otče? Slepota. Jak jinak chránit naše domy, nežli strachem? Dobře. Pro katolíky? Slepota. Pro ostatní 100 ran, ale muži budou mít ženy podle libosti. Jsou tu 2-3 vdovy, které můžeme navštívit a... 8? Nebo spíš 12 budou vdovy před rozbřeskem. 4. 6 a ať za to stojí. A místo také. A vy, otče, jim dáte požehnání za jejich pokání. Řídím se božími zákony, ne vašimi. Jistě, ale proč jim neprodat svaté odpustky? Odpuštění za jejich minulé i budoucí hříchy. Tak 6 ovdovělých. 6 vdané vdovy, svobodné. Máte 2 dny. Co tu chcete? Starala jsem se o nemocného, otče. Říkal jste, ať se o ně starám. Já ji o to požádal. Byla to křesťanská charita. Dobrou noc. Díky. Tak, vidím, že filozof stal z mrtvých. Byl připraven zemřít. Proč mi neřekli, že tu je? Abych nedostal otrávenou polévku. Kdo jsi? Luterán, protestant? Kalvínský protestant? Rouhavý antibaptista? Příznivec satana? To je jedno. Všechny ty máme mezi svými muži. Dokonce i katolíky, otče. A tím jsme u problému kostela. Naše paní ostatků svatých chrání naše údolí po staletí. Mnoho mých mužů si myslí, že ostatky svatých jsou modly rouhačů a že by se měly zničit a upadnout v zapomnění. Dotkněte se ostatků a budete se smažit v pekle a vaše vnitřnosti sežerou červy. Do ohně s nákazou! Ten kostel ukazuje na údolí jako prst. Jen se dotknete a Bůh vás srazí, ale předtím povstaneme a všichni vás uvrhneme v zapomnění. Jak jste tu mohli přežít? 6 měsíců od prvních sněhů je cesta nepřístupná. Víte? Hory jsou kruté a krajina je pustá. Tímto směrem nikdo nechodí. Nevím, jak on prošel. Kam bychom mohli přesunout kostel? Buď tu, Fogle. Sem, vedle skály. Jo, dobře. Pohlídám to tamhle. To by stačilo, kdybychom se chtěli schovávat. Ale my bojujeme.
Kapitáne. Nechte kostel. Chránil údolí. Kostel bude kostelem i o kousek dál. Jiná údolí mají hory, falešné stezky a vůdce a stejně padly. Také měli kostely. Říkám, já věřte mi, to byla ženská. Už jim tolik nenalivejte, ano. Učila si mě to správně. Ve tvém jménu. Svatá matko, ve tvém jménu. Už toho mám dost. Korsky by nikdy nenechal ty morový neřády, aby ho porazili. Byl by král. A není jaký lokaj. Je mrtvej. Jo. A je mi to moc líto. Že jsem byl s kapitánem. Jsem dobrý voják. Chyba. Korsky byl neřád. Počkej. Kapitán je chytrej a silnej. Nejlepší, u jakého jsem byl. I ženy budou. Dostanem torny. Mor na tohle místo. V táboře jsou moc dobré ženy, víno a kostky. A kořist. Mám doma dítě, kdo se o něj postará? Bude tam i za rok. Když ne, můžeš udělat další. Víš, že Mor už usmrtil 10 000 mužů? Jsme požehnaní, že jsme tady. Chci tu být týden. Vzít, co chceme a padat. Ještě jednou a žádné jídlo. Ano, otče. Ano, dobře. Ano. Prý umíte číst a psát. Studoval jsem univerzitu v Heidelbergu. Pak jsem tam učil. Město padlo. Vaše rodina tam měla obchod? Ne. V Magdeburgu. Závidím vám, kolik míst jste viděl a kolik toho znáte. Nemusíte. Byl jsem mladší než vy a viděl jsem vraždu dvou bratrů a jednoho umírat na mor. Sedněte. Už léta jsem nejedl takový chléb. Sklizeň byla dobrá. Naše paní je ráda, že se dělíme. Jak si vyděláváte na chléb? Jak? Prací, jakoukoliv, kromě války. Umím trochu kreslit, mohu učit, psát, historii, matematiku. Umím španělsky, italsky, francouzsky. Otec Sebastian tu učí písmo svaté. Nepotřebujeme psát ani to ostatní. Práce ďábla. Proč jste přivedl vojáky? Já ne. Chtěl jsem uprchnout. Vojákům. Někdo nosí štěstí, jiný smůlu. Vojáci zničí údolí. Ne. Když budou pracovat. Rolníci, sedláci i vojáci. Vy jste blázen. Nosíte smůlu. Dnes jste živi. Radujte se z darů země. Je to štěstí. Naše paní nás ochrání. Nic víc. Prosím, jeste. Pak nám povíte o svatém městě. Otče byl tam, když byl mladý. Viděl opravdového papeže, ale z celého města i katedrály. Promiňte, mistře. Ale je to pravda o Inge? Je. Sedni si. Pojez tu s námi. Fogl nám poví o svatém městě. No ale tak? Vždycky se plánovalo, že se jednou vezmeme. Věčná spása je lepší než věčné štěstí, chlapče. Posaď se. Posaď se. Spása. Jsem jedna z těch žen pro vojáky.
kdybys byla jeptiškou. Sloužila Bohu. Pak bych pochopil. Ale to... tohle je... kurvení! Očaroval tě snad ďábel? Co řekl otec Sebastián? Jejich utrpení zachrání údolí, jako Ježíš zachránil svět! To jsem slyšel. Ale on nemá pravdu. Nemá pravdu! Táhni z mého domu! Táhni pryč! Vy jste ji nabídnul? Bůh je schovývavý. Gruber za to platí. A když platí kostel v zemi, je to správné. Který otec by nechtěl pro svou dceru její věčné vykoupení? Kapitáne, můžu s vámi mluvit? Jde o Inge Hoffmanovou. Nechte ji a vemte se jinou. Bereš jí právo na spásu? Ne. Gruber souhlasil s přemístěním kostela. A co radíš ty? Nechte ho. Kněz to nechce. Gruber je naše jediná záruka míru s venkovany. Oni se ho všichni bojí. Jsou mu dlužni. Co řekne Gruber, se musí stát. Nikdo to nezvládne. Tak jako on. On je bohatý, bystrý, ale i odvážný. Není moudré si ho znepřátelit. A vás, i Grába, Hansena, Hoffmana a tak dále. Gruber říkal, potřebujeme tu chytrého muže. Od zítřka tě jmenuji soudcem. Vojáků i venkovanů, všech případů. Ale já tohle nezvládnu. Nemám žádnou autoritu. Gruber souhlasí, že jsi ta nejlepší osoba. Budem tě chránit. Budou mě nenávidět a obě strany obvinovat. Před pár dny byl život nemožný. Teď ho chceš lehký. Chci klid. A čas. Žiješ na vypůjčený čas, soudče. I vesnice a údolí. Je to osud. Ta dívka? To je potíž. Jako ty. Kapitán tě chce. Ochráníte mě? Mohl bych ho zabít. Ale to by nás zahubilo. On je drží, aby nás nesežrali jako vlci. Zabijte všechny ve spánku. Nemáme zbraně. Jejich moc. Jsou chytří. Hlídají zatímco ostatní spí. Dejte jim do jídla bolehlav. Možná. Ne teď. Se sněhem. Proč? Našli nás. A mohou jiní. Musí nás chránit. Otevřete. Otevři. Ona nebude tou ženou pro vojáky. Jistě. Pro ně budou jiné. Škoda jen, že jsi se s ní ty sám zapletl. Ale už je to tak. Jak to vyřešíme? Kostky. Přines je. Když vyhraju já, tak ji necháte na pokoji. Dobrá. 3 hody. Počítá se nejvyšší. Při schodě házíme dál. Prohraješ-li,
uznáš, že ona je má. Uznám. 7. Sedm a devět je 16. Deset a tři je 13. Šestnáct a šest je 22. Spočítej to, Eriko. Šest a pět. Zavři dveře. Co máš s obličejem? V noci jsem chytal ptáčka a létalo peří. Než se setmí, dostaneme ženy a násilí skončí. Kdo je to? Pirelli. On si opravdu myslí, že má hlas anděla. Přenesli svatostánek. Ten kněz! Nikdo neodejde. Jdu do svatostánku. Ty půjdeš zpět do vesnice, Černý brouku. Hej! Dost! Ve jménu páně! Příště bude mít tělo bez hlavy. Dostanu je. Nech je. Jsou to blázni. Mučednická smrt není tak prospěšná, otče. Kristus spasil svět utrpením. A bylo to nutné? Rouháte se. Ne. Politici ho poslali na smrt.
Kolik mužů by mělo zemřít pro svatostánek? Nejsme znepokojeni kvůli svatostánku, ale je to symbol naší víry. Proste Boha za odpuštění. To se změní celá víra kvůli 30 krokům. Byl jste varován. Svatostánek jsme nepoškodili. Je stejný. Jako předtím. Byl jste varován. Připravte se na pekelný oheň a na pánovu zlobu. A ďáblovu. Každý svatostánek je ďáblova svatyně. Kněží jsou lepší na kolenou v boží špíně epidemie. Uctívač modly. Dnes. On nic neuctívá. Můžu mu rozpárat krk. Kapitáne! Rychle, jdou! Tak pojďte, dělejte! Jdeme na ně! Spoltáč! Za mnou! Pojďte za mnou! Obejdem je. Jejich moc. Promluvíme. Udělali jsme, co bylo nutné a venkované rozumí, co je nutnost. Zabijte Pirellio, Hansena a Vornéze jako prvního. A dávejte pozor na to ďáblovo štěně, Julia. Můžem si dojít pro koně. Ne. To ne. Jsme ve výhodě. Nemluví. Mluvte vy. Ne. O čem? Vy teď promluvíte. V mém zájmu, jinak se smířte s Bohem. Nebudem se ohlížet na muže, ženy a děti. A vás vykastruji dříve, než řeknete švec. Dotkli se svatostánku? Jestli zneuctili Krista, pomstíme se! Tak dotkli se ho! Ano! Naše svatá pana byla přenesena na jiné místo! A vy všichni teď zemřete! Satan je zde! Svatostánku se nic nestalo. Slyšte, slyšte! Vzdejte díky naší paní. Opět nás zachránila. Naše paní chrání údolí již po staletí. Všichni to víme. Ale nikoho to neosvobodilo od kopání, sázení lesů, od neustálého podnikání stovek cest, skrývání se před vojáky, od ukrývání dobytka a koní, od střežení průsmyku. Já jsem také katolík. V noci jsem měl sen. Že jsem u svatostánku. Tu jsem uviděl přijíždět regiment vojáků, byl úplněk. A kolem poletoval sníh. Oni byli ohromní a hleděli ke svatostánku. Jak se podívali, stánek zmizel. A tak se vojáci otočili, odjeli a již se nikdy nevrátili. Ukrytím sebe ukryla naše paní i naší vesnici. Jsem moc rád, že kapitán ho nechal přemístit. To přesně řekl můj sen. Vy byste přece nespochybnili můj sen. Lžete.
Nikdy neměl takový sen. Jdi do svatostánku. Přesvědč se sám. Říká pravdu? O tom snu? Já nevím. Pojďte do svatostánku, přesvědčíme se. Půjdeme tam, otče. Ale kudy máme jít? Pirelli, veď nás. Ty nejsi z žen pro mé muže. Je ta, kterou chci. Ale nemůžeš je mít. Tak prosím. Opravdu se vám zdál ten sen? Co je opravdové a co ne? Myslel jsem, že to vím. Teď vím, že ne. Kostel je opravdový. Bůh je opravdový. Ďábel je opravdový. To, že brzy zemřeme a že budeme souzeni, je také opravdové. Jistě. Před Bohem! Říkal jsi pravdu? Před Bohem. Co je to pravda? Jsou miliony mrtvých a bude jich víc. Protože papež bojuje v katolické říši. Kdo bojuje s katolickým králem ve Francii, s katolickým Španělskem? Kdo s katolickým Německem? S pomocí protestantů. A za pomocí stovek princů, králů, biskupů. Všechno pro jejich vlastní užitek. Není to snadné. Jenom kromě víry v Boha. Na tvé otázky odpoví jenom Bůh. Bůh je často používaná výmluva. Ty rouhači. Život existuje díky duchovní síle. Musíš mít víru a věřit. Jinak přijde tvoje duše do pekla. Koukněte se na vlastní duši. Pohlédl jsem na všechny duše vás z údolí. Na všechny. Já jsem pastýř. Všech. Co jste přišel, tu cítím ďábla. Vím to, cítím to, ano. Ale naše paní mi dá znamení. A pak budu vědět, co dál. Pak to budu vědět. Brzo. Ukažte se nám! To je krásně. No, Dinka! Pojď sem, krásně. Pojď! No, jak si to? Pojď sem! To je moje, pane! Fogle, údolí je tak krásné. Bylo by jednoduché se tím nechat unést. Cítíte tak přítomnost Boha, kapitáne? Nemluv mi tu o Bohu. Zabili jsme ho v Magdeburku.
Zabili jsme vše. Muže, ženy, taky děti. 20, 30 tisíc. A pak jsme všechno spálili. Proč? Pomsta. Víš, pomsta za jedno z našich měst, které se stalo pomstou za jedno z jejich měst, za jednu z našich vesnic, za jednu z jejich vesnic. Zpočátku bylo pravděpodobně všechno zničeno, aby mělo nějaké to princátko lepší výhled na Rýn. Magdeburg a je to. Měl jsem tam rodinu. Mého otce, mou matku, manželku a syna. Já. Tak to jsou již 12 let mrtví. Každý z nás na něco rád zapomene. Na Magdeburg já. A co ty, Fogle? A Gruber. Bože, bude chtít zůstat v horách. Kapitáne, o svatostánek, o ženy je postaráno. Nechte teď údolí v míru. Když to udělám, bude jednat on. A to vadí? No, to vadí moc. Protože on nás zabije. Tak, kapitáne, na cestě jsou stopy. Moc koní. Já vím. Zítra prohledáme vesnici, jestli tam nejsou skryté zásoby. Vojáci jen vykořisťují a nikde nemají dost. Zlato, stříbro a diamanty si nechte. Ale jídlo dáme dohromady a budeme ho hlídat. Když bude jídlo na jednom místě, měli by tam být vojáci také. Najdu velký dům. Nechte je tam, kde jsou. Pak bude každá starost malá. Ano, je to tak. Příště, až vás uvidím, Fogle, tak vám vydloubu oči!
Kapitáne. Kapitáne. To jsem já, Hansen. Problém. Vogel znásilnil tu Hoffmanovu holku. Pojďte se mnou. Kdo je s tebou, Hansene? Já jsem sám. Opravdu. Hansen, kdo byl s ním? Byli moc daleko, nevím. Chyť je ale živé. Kde Staub čeraky s tím? Tady není co dodat, že? Ano. Není. Neboj se. Nejsi raněná, Inge. Vezmeš si Andrease, uvidíš. Ne. To neudělám. Díky. Díky. Teď běž domů. Jak poznám, že je to pravda? Řekli jsme vám to nejméně 10krát. Prosím, otče, to nebyl Fogel, to byl Hansen. Nikdy nám přece nelhala. Možná ho chrání. Nebylo by to poprvé, co dívka něco podobného udělala. Možná, že ji očaroval. Ty jsi čaroděj. Myslel jsem si to. Ne. Vy jste bohem zatracený lovec čarodějnic. Satan! Vymýšlíte si sny. Proč jste ji sledoval? Proč? Satan! Chytli jsme ho hned za vesnicí. Napadl Inge. Čaroděj. Přivedl jsem vojáky. A tiše. Teď tohle. Před Bohem. Napadl tě on? Ne, otče. Před Bohem. Ulehl s tebou? Ne, otče. Přísahej tedy. Přísahám na naší paní, ať se smažím v ohni pekelném. Byl to Hansen. Hansen. Fogl ho zastavil. Říká pravdu. Byl to Hansen. Spor je vyřešen. Nevzneseš křivého obvinění na svého bližního. To ne, otče. Mýlil jsem se, omlouvám se. Já... Za trest nebudeš 3 měsíce jíst maso. A budeš obětovat naší paní. Denně budeš uklízet kostel a budeš krmit Fogla, jako by byl váš. Bůh s tebou. Nechť viník se ho bojí. Co děláš? Hraje hru.
Ty nejsi jeho pravý otec? Tom! Ztratili jsme je, kapitáne. Sledovali jsme je až do údolí. Pak jsme ztratili stopu. Co o nás Hansen řekne? O nás a o údolí. Dost, aby zaútočili. Když řekne moc, tak ho podříznou a zaberou si údolí. Kolik? Nás je 17. On přivede 30 mužů. A váš plán? Ta bitva je snadná. Hansen by mě musel zabít, aby muži šli s ním. Vyhrajem, když je vyženem. Takže já budu v nadídlo v pasti. Dobře. Ukrýt a schovat. Ano, kapitáne. Zakryjte to! Rychle! Dělej! No tak rychle! Zakrýt, rychle! Ďáble, pane světla, zabij Hansena. Zabij ho, jako já zabila jeho obraz. Zabij jeho i ostatní dřív, než prozradí naše údolí. Pověz, co říkáš čarodějnictví? Obě víry pálí čarodějnice. Katolíci, protestanti. Luther k ním byl násilný, Calvin taky. Proč? Mohou oni očarovat? Co? Má sestra byla z čarování obviněna někým neznámým. Přiznala, že čaroděj byl její milenec a že ji denně navštěvoval. Bylo jí 6 let. Proces byl legální. Ty hrozné věci, co s ní dělali, před a po přiznání. Hrůza. Ano. Hrůza. Jistě mohou očarovat. Musím uvěřit. Jak jinak s tím mám žít? Nevěříte-li, pak 20 tisíc nevinných mužů, žen, dětí bylo křivě obviněno a týráno, dokud se nepřiznali. A to jenom v Německu za jeden rok. To vše ve jménu Boha. Národy jsou vražděny ve jménu Boha. Jsi naivní. Chceš se koukat pod talíř s jídlem? To není třeba. Tam nic není. Proč se zvdala? Gruber myslí, že mě tím ochrání. Před kým? Před lupiči z vesnic. Před muži a knězem. Aha, také? Když může mít papež i biskup děti, proč ne kněz? Jsou to muži. Je hloupé si nalhávat, že ne. Není špatný. Stará se o ženu i o děti líp než ostatní. Proč si neměla děti? Některé nemohou.
Čáry prý můžou udělat ženu neplodnou. Ano. Byla čarodějka tady, v údolí? Stará Marta Worfeldová se k tomu přiznala, ale nechce o tom mluvit. Ty se nemusíš bát. Je to hloupost. Povídačka. Tohle neříkejte. Mohou vás udat. Upálit. Všichni by se proti vám obrátili. Neboj. Údolí bude spáleno dřív, než spálí mne. Nebo tebe. Kapitáne! Rychle! Kapitáne! Na cestě jsou vojáci. Kolik? Prý asi 32. Hie! Hie! Stofle! Všichni sem! Zavolejte Grubra! Grubre! Grubre! Přivedte sem koně, slyšíte? Honem! Tak honem! Kosel! Kdo ho ohlídá? Sem! Rychle s těmi šípy! Honem! Běžím také pomoc! Kdo hlídá kostel? Vy, otče. Fogle, do mlýna. Pirelli, pojď se mnou. Takže, když ho zabijem, je to naše. Retmane, napravo. Klauzi, já pojedu vlevo. Hije! Yeah!
Ubohý bastard. Nechal boj na svých mužích a sám vběhl do pasti. Julio! Vogle! Dej mi nůž. Rychle. Nenech mě žít. Prosím, Vogle, rychle. Otče, pomost. Jsem katolík. Prosím. Bože. Je to převtělený ďábel. Grafe.
Modlím se. Modlitba je jenom iluze. Neunikli. Vy jste tady. A to je hlavní. Čase, abyste se s Andreasem vzali. Ještě se nechci vdávat, otče. Dcero, je čas, abych měl konečně mnoučata. Už je to dlouho domluvené, ne, Andreasi? Chci si vzít Inge, ano. Ano. Ale ne, dokud nechce. A kdy bude chtít? Zřejmě na jaře. Kdy na jaře? Je jídlo hotové? No. Vyberu šťastný den. Mám hlad. To je skvělé. Nemusíme hlídat, kapitáne. V zimě jsme uzavřeni. Zvyky neumírají. Dnes pojďte se mnou. Oslavíme narození pána. Díky. A já vás nechám vyhrát v šachu. Vždy hrajete na výhru. I vy, Grubre. I vy. Andreasi, jdi hlídkovat. Ano, kapitán. Vypadáš dobře. Díky. Tuhle dobu jsme měli vždycky nejraději, že? Byli jsme v bezpečí před ďáblem zvenší. Ano. Přišly sněhy, Eriko. Já nepomohu. Žádal jsem tě o pomoc. Prosím. Nechte údolí v míru. Prosím tě, mír. Jsme poražení lidé. Žijeme podle nich. A žili jsme někdy jinak, kdokoliv z nás? Tohle je nejlepší období roku. Je to tak. Zítra je nový rok. Přijdou oblevy. A pak... No. Yeah.
Vítej, Matyasi. Co nového? Inu, byla to hrozná zima. Mistře Grubre. Nejhorší, jakou jsem kdy zažil. Není tu jediná vesnice, v níž by se neloupilo, kradlo a znásilňovalo. Ve Freiburgu se prý mnozí stali kanibaly. Když jsem přicházel, byl jsem zvědav, jestli tu budete. Naše paní nás ochránila. To je zázrak. Ano. Ano. No, přinesl jsem 10 liber kamenné soli. Nejlepší kvality. Velmi drahé. Těžko k sehnání. To je i naše slanina a maso. Jak pokračuje válka? Na které straně jste, kapitáne? To není důležité. Pravdu. To je neobvyklé, že chce dneska někdo pravdu. Dobře. Pravdu. Je to špatné. Někde i horší. Imperialisté generála Werta jsou na severu Rýna. Jo. Protestanti prince Bernarda ze Sachs-Weimaru jsou na jihu. My jsme tady. Jestli Bernard dostal posilu z Francie, jak mu slíbil kardinál Richelieu, musí překročit Rýn a rychle. Vojáci jsou hladoví. Bez žoldu celou zimu. Princ ti všechno pověděl osobně? No, já si třídím, co slyším. A přejdou tenhle most, věřte. Ten most je v Rheinfeldenu. V Rheinfeldenu? Mluvím pravdu. A Bernard je na pochodu. Byl jsem v jeho táboře. Tak, historie nás dohnala. Nestrannost je pryč. Bůh a had si podali spolu ruce. A my jsme vykopnuti z ráje. Jsme schovaní, jako vždycky. Nic se nezměnilo. Budete nás bránit? To nebyl nikdy můj úmysl bránit vesnici. Jen sebe. Grafe, dáme se k princi Bernardovi. Pomůžeme mu přes most. A proč k nepříteli? Vy jste bojoval spravedlivou válku. A vy mluvíte o spravedlivé válce? Není žádná taková. Víte to, všichni to vědí. Vaši vůdci jsou fanatici, generálové bandité. Zaměstnáváte kteréhokoliv žoldáka a papež si hraje na politika. Vaše válka je otče svinstvo, chamtivost a podlost. A druhá strana je stejná. Já vám povím. Všechny jsou stejné, kromě lidí jako vy. Náboženští fanatici navádí k vraždám ve jménu Boha, kterého nikdy nepoznali. Svět už je takový. Padlý svět. Lidé nejsou jiní. Hříšníci. A vaše mysl je chorá. Přivede vás do pekla. Žádné peklo není. To nechápete? Protože není Bůh. Nikdy nebyl. Chápete to? Žádný Bůh není. Jen pohádka. Vogle, je to pravda, že budou bojovat tady? Nic se tu nestane. V údolí ne. Jdete s vojáky? Já odcházím, ano. Vezměte mě. To nemohu. Za týden by si byla mrtvá. Zůstaňte tady. Jestli zůstanete, přísahám, že budu navždy šťastná.
Mohl byste pracovat pro mého otce, promluvím s Grubrem. Gruber. Zabije mě v okamžiku, co zabijou kapitána. Vezměte mě sebou. Miluji vás. Já nemohu žít v údolí bez vás. Miluju vás. Prosím, vezměte mě. Drahá Inge. Zlomili mi srdce dávno, než ses narodila. Vem si svého Andrease. Zůstaň tady. Prosím, miluju tě. Musíš tu zůstat. To je tvá jediná šance. Vemte mne sebou, prosím. Lepší, když tu budeš. Umřu tu. S každou armádou v táborech i na pochodu jsou přece tisíce rodin. I v bitvách. Prosím. Tamten svět není pro tebe. Nebudu vám přítěží. Budu pomáhat. Cokoliv. A po celý čas vás budu milovat, jako nikdy předtím. To udělám. Prosím. Miluji tě. Ale nemohu tě vzít. Já jsem zabiják. Splozen válkou. Nemám zemi, přátele, lidi. No, válka je mé bohatství. Tak se mnou o ně podělte. Ne. Nechte vesnici. Ty se nepoučíš? Není to nutné. Dobře, ale ty budeš částí dohody. Dám ti Pirelliho, Gadeze a zbraně. A dokud já budu pryč, tak ty budeš velet. Ne. Gruber by mě zabil. Chcete-li se vrátit, nechte tu grafa a pár mužů. Ne, toho ne. Neodcházejte. Máte svůj čas. Co je tak důležité na jedné prohnilé bitvě v téhle válce? Existuje, Fogle. Proč bych se měl nechat zabít? Životu nemůžeš pořád utíkat. Nemůžeš pořád nechávat odpovědnost na ostatních. To ne. Jdi pryč a já vesnici vyhladím. Gruber je prozíravý. Pro něj nic nejsem. Tak to změň. A pohlídej Eriku. Proč ji nevezmete? Byla by v bezpečí. Se mnou není bezpečno. A žena nebyla, ani děti. Nikdo není. Zabij kněze. Rychle! On je opravdové nebezpečí. A umíte něco jiného, než zabíjet? Znáš něco jiného? Běž! Tati! Děluž! Tak se držte, chlapi. Držte se. Jo, držte se. Na sklepy, Rally. Hodně štěstí. Ty. Pirelli. Drž se. Já jsem nechal vojáky s Foglem. Neboj se. Vrátíte se? Já to zvážím. Budu se modlit. Gruber tě nechá. Znám ho.
Eriko. Nechám Foglovi velení, dokud se nevrátím. Grafe? Nejsi blázen, Fogle? Pochop. My už soudce nepotřebujeme. Ano. Dobře, rozumím. No, my tě tu už nepotřebujeme. Ani vojáky. Je málo jídla. Kdybyste chtěl, ochráníte údolí před všemi vojáky. Jo? Jak? Když budete všichni bojovat. Každý muž v údolí. Gades a Pirelli je vycvičí. Ty se zpomátl. Znáte kapitána, grafa i ostatní. Jste jeden z nich, takže znáte jejich triky. Nemáme zbraně. Kupte je. Živíte údolí. Jste bohatý. Jsi snílek. Naše zvyky se osvědčily a ochránili nás. Pravda je taková, že jste se chránil na úkor druhých. A na úkor údolí. Ale já žiji. A dokud žiji, přežije údolí. Ne, ne. Teď už o tom ví moc lidí. Kam se schováte, až vojáci přijedou příště? Aha. No a jakou roli tu hraješ ty? Žádnou. Já žádnou. A kapitán? Až se vrátí? Vrátí-li se? Kdybyste se usmířili, spojili byste to nejlepší z obou světů. Proč myslíš, že jsme asi s kapitánem souhlasili? Protože tady s námi byl. Proč jsme šli proti Hansenovi? Kvůli nám. Proč jsme ho nezničili s jeho muži, abychom se naučili? Ty vidíš moc anebo málo? Kapitán byl dobrý učitel. Ale teď zešílel. Satane, pane pravdy. Princi světla, ochraň ho před smrtí a vrať ho v bezpečí. Prosím tě, Satane, ochraň ho a já se ti navždy zaprodám. Vždyť ty si chodívala ke svatému přijímání celý život. Pro mne to nebylo víc než chleba a doušek vína. Bůh ti buď milostiv, ženo. Nemohu nic udělat.
Proč jste ji mučili? Proč? Museli jsme vyhnat ďábla z jejího těla a zachránit její duši. Z boží milosti je čistá. Opravdu čistá. Děťátko. Teď ji přivažte. Udělám to. Svatá panenko, oroduj za její duši. Vyhnali jsme ďábla z těla. A za... Gadezi, pojď sem. Z boží milosti. Je čistá. Svatá panenko, oroduj za nás. Svatá panenko, oroduj za její duši. Nenechám ji upálit zaživo.
Říkal jsem ti, nech ho být. Jdi dovnitř. Otči, já? Nechte ji být. Teď už ji nebejte, mistře. Tady už nejste v bezpečí. Musíte pryč. Čekám kapitána. Čekají tu na něho. O tom snu jste lhal. Jsem jediný, kdo to ví. Za tohle se nestydím. Číhají na mě. Tam nahoře. Grubrovi možná uniknete. Ale kapitán ne. A Inge je vaše. Jídlo. Musím varovat kapitána, nech mě. Andreas mi pomohl, řekl mi, kde číhají. Zdám zkratku k té cestě. Vogle! Tam je ta zkratka. Kapitáne, jste obklíčen a my jsme ozbrojeni. Kapitáne. Andreasi. Ty další? A ten, co nerad, zabijí. Teď seš pro Grubra užitečný. Ta pasty pro vás a pro mě. Kde je Erika? A princ Bernard vyhrál? Vyhrál? Fogl. My ne. My prohráli. Graf je mrtvý. Čeraky. Bornes. Mrtvý. Oba. Eriko?
Chyběla jsi mi. Chtěl jsem tě vidět. Jen vidět. Kde bych to mohl vrátit? Byl bych tě vzal. Ale jsem rád, že jsi tady. Lásko. Nechte mě. Jděte do údolí. Prosím. Poslechni. Bylo to tu krásné. Měl jsi pravdu. Já se mýlil. Ty víš, že bez tebe bych to nedokázal. Jestli najdeš Boha, řekni, že jsme... Kapitáne. Kapitáne. Inge, jdi do vesnice. Ne. Já jdu s Foglem. Kam jdete? Odcházím. Ale tady byste byli v bezpečí. Věřte mi. Ne. Zůstaneš tu.